Dobrý den, tak vám přeju příjemné ráno a řeknu pár slov z probíhajícího jednání, které se týká debaty, která se týká samozřejmě daní a státního rozpočtu. Ale nemohu vám říct si nějaký závěr, jenom vám mohu sdělit, že probíhá a proběhla debata, která se týká například konstrukce minimální daně. Proběhla debata, která se zabývala snížením položek, které by měly vliv mít na daňový základ, právě kvůli tomu, aby se snížily ty rozdíly mezi ty nůžky, které se rozvírají mezi efektivním a nominálním zdaněním. Proběhla debata, ve které se vlastně dosáhlo shody na téma odložení zavedení jednotného inkasního místa, aby se upravily některé věci, které jsou rizikové. Proběhla debata a vlastně v této chvíli určitě se připravuje diskuze o korporátních firmách a o vyšším zdanění korporátních firem, protože to je vlastně také něco, co se dohodlo na tom velkém vyjednávacím týmu, že se budou účastníci této dnešní diskuze důkladně věnovat tomu, o které firmy by se jednalo, jaká by byla kalkulace těch možných příjmů z podobné daně. To je to, co čeká. A v zásadě bych řekl, že ta diskuze rozdělila ty problémy nejtěžší, kde je největší neshoda, i na ty, kde je možné tu shodu postupně vytvářet tím, že se ujasňují ty stanoviska. Mně připadá, že přibývá těch bodů, kde se ty stanoviska vyjasnila. Teď si vybavuju, že taky jeden z těch je ta otázka registračních pokladen a nebo jinak se to dá říci elektronická evidence tržeb, kde se vlastně také vede diskuze o tom, jakým způsobem docílit této kontroly vybírání daní a evidence a zamezení daňových úniků. Takže vlastně ta debata postupuje od jednoho bodu k druhému a mám dojem, že u většiny se daří ty stanoviska zbližovat, dohodnout se jednak na čase, kdyby se podobný návrh předkládal a zároveň na té základní věcné filozofii, koncepci toho, jak by to mělo probíhat. Takže ta debata je poměrně klidná. Nemyslím si, že by tam docházelo k nějakým dramatickým nezhodám. A já doufám, že bude celá řada věcí, které se podaří takto zblížit. Ne každá musí být potom součástí koaliční smlouvy, protože u některých bodů se i poukazuje na to, že ta diskuze asi ještě bude probíhat nějakou dobu a není to teď v našich silách to zvládnout během několika dní. Ale připadá mi, že i tento balík problémů, který je asi nejnáročnější, se pomaličku pohybuje k jakési shodě. Nechci to teď přehánět, protože jsou tam ještě některé velké vzdálenosti, ale mně to připadá, že to jednání bylo poměrně konstruktivní a že to množství bodů, kde už si dovedeme představit společný postup, že to stále roste. Pane ministře, jestli můžu se zeptat, vy říkáte o tom, že by některé ty body nebyly součástí koaliční smlouvy. Uvažuje se tedy o těch korporátních daních, o registračních pokladách, nebo jaké ty body teď podle vás jsou ty, které by nebyly úplnou součástí koaliční smlouvy? To vám neřeknu, to je jenom to, že koaliční smlouva nemusí každý problém přesně upravovat v detailu. V tom prostě nevidíme smysl. Také proto, že rozpočet v detailu ještě neznáme jeho vývoj a výsledky, které přinese ke konci roku i ten příští, takže nelze úplně přesně si představit tu situaci, ve které se ocitneme. A úplně teď přesně říkat každý bod je skoro nemožné, protože se nedobereme přesné podoby toho, jak by se měl předkládat. Takže my se pokusíme vytvořit co nejširší základnu toho, na čem jsme schopni se dohodnout. Ten základní rámec by se zřejmě sdělil v koaliční smlouvě, ale není to tak, že každý daňový problém musí být obsahem koaliční smlouvy. To podle mě není cílem a to se bude muset zpracovávat potom v průběhu. Pane místopředsedo, přineslo vám hnutí ANO propočty, kde a kolik v rozpočtu jsou schopni ušetřit? Ty propočty, na ty ještě jsme pořád. My jsme sami přinesli určité propočty, my jsme teda tady tento materiál předali. Ze strany našich partnerů není tam dokument, který by to takto přesně konkretizoval. Oni přinesli takový spíš seznam toho, které věci pokládají za to, že v nich není neshoda, nebo ve kterých je možná debata, kde jsme schopni se dobrat už teď nějakého výsledku, rozstřídili to na věci, se kterými mají největší problémy, ale není to tak, že by byl na stole nějaký jejich materiál, kde by se vyčíslovaly ty úspory, to není. Pane místopředsedo, bavili jste se i o progresivním zdanění, kde bude zřejmě asi neshoda mezi vámi a ANO.
Bavili jsme se o progresivním zdanění a to je zrovna ten typ debaty, který asi ještě bude pokračovat, protože ten současná úprava končí tuším od 1. lednu 2015, takže tady je čas na to, abychom se dohodli na pokračování. A je možné, že to je zrovna přesně to, co nebude přesně specifikováno v té koaliční smlouvě a bude to záležitostí dalšího vývoje té debaty. Pane místopředsedo, možná ještě k jinému tématu, vy jste i místopředsedou sociální demokracie, tak vás poprosíme o komentář k tomu, že byl zřejmě zavražděn vlivný sociální demokrat pan Houska. Co tomu říkáte, co o tom víte? To je tragická událost a nevím o tom prakticky víc, než říkáte vy, a tady asi nelze říct nic jiného, že policie toto musí řádně vyšetřit. Já k tomu opravdu žádný komentář nejsem schopen podat, protože žádnou další informaci k tomu nemám. A byl jste v kontaktu s paní bývalou hejtmankou, paní Vaňhovou? Byli jsme na kontaktu na předsednictvech strany, kde se mi potkával. Nemyslím teďka po té události? Ne, nebyl ještě, to je pro mě čerstvá informace z rána. Jestli můžu ještě poprosit vrátit se zpátky k těm otázkám. Řešili jste tam i ten návrh, který zazněl z úst ANO včera, že by se mělo zavázat 10% výdajů na ministerstvech v novém rozpočtu? To byl návrh, který tam zazněl, takže je to tam, leží to tam na stole, je to jedna věc a ještě se o ní bude dál jednat. Je to tam. Jak se na to díváte? Měly by to být pouze, řekněme, provozní výdaje, anebo prostě zavázat všechny výdaje ministerstva? My jsme se dohodli, ne. My jsme si přece dohodli, že nesmí být nějaké embargo, nebo nesmí se snižovat investice a nesmí se snižovat platy ve státní sféře. A to bylo dnes zopakováno na začátku, že toto platí. Takže ty provozní výdaje, to je věc, o které se bude jednat, a to je pro nás něco, co je možné učinit předmětem jednání, takže tohle bude ještě pokračovat dnes. Dobře, děkuji.